rzucać, zobaczcie. Jo, jo. To mam, wyrki! Rozstanie mu to! Bardzo! Na ikiej potrzebie już jest jak bazen. Grupę! Maciej, mów test polu, mów test polu! Widzisz to? Grupę! Same, Lukáši, Kubo, Ráďo, mluvte na sebe. Hoši, útok! Hej! No domluvte se! Tak bíjeť, jak jim je! Pojď, tío, sedm, bíjeť to. Dobře, jak jim je! Hej, rohy! Hráče! Filipe, pod brány! Pojď do bolu, hej, pojďte sem! Kluci, otočím se na špičky a chci dát zase gol. Jo, pojď, jde to. Chci dát zase gol, Ráďo, pojď! Hej, ty brány nebudou. Brány v brány a kouká na toho hráče. Ráďo, vpravo nahoře máš, vpravo nahoře. Jasný. Tak, dobře. A vyjeď, Same, vyjeď. Výborně, výborně, Same. Pojď, pojď. Útok, přidáme. Kluci, zase, otoč to, Ráďo, hned na balón. Na špičky a pojď. Pojď, Šimo. Ráďo, klid, jsi strašně rychlej na to, klid, pravo nahoře máš rád. Hej, bej, hoši, stojíme! Ne, jak jde, neblázni! Pošlo, zabe! Ráďo! Hej, Honzo, Ráďo, Matthew, tady! Dostáhni mu to! Pojď, pojď! Hoši, hejbo! Nemá komu! Šimo! Hej. Ráďo, nech to, nech to, maj! Jak Šimo, no to nech to! Nevadí, pojď hrát net, jo! Pojď hrát, Šimone! Šimone! Pojď na balone! Ráďo, Ráďo! Ráďo, výborně, Ráďo! Ráďo, pojď na chvíli, jo? Pojď zase. Výborně, ale krásně. Hele, vidíš, když jsi byl, Ráďo, byl jsi klidnej, ten hráč pro mě udělal si to. Tam je nekoukej na to, nekoukej, jdi zase. Druhá, koukej, hodí! Hoši, útok! Hej, vole! Hej! Jakýme! Jakýme! Pane, mluví pička! Když se to bolká! Útok, sjave! Máro, pojď hrát fotbal, nelezu do brány. Pojď hrát fotbal. Kluci, hrajeme v pěti, jo? Hrajeme v pěti. Hára hraje. Takže všichni na balone. Pojď. A pojď, pojď! Jdem popředu, pojď! Stojíš a koukáš, jak to dopadlo. Pojď, neboj se, Máro, zapoj se. Máro, nelez do té brány, pojď hrát fotbal. To já vím, co se stane. Hraj! Neboj se, neboj se! Nevadí, nevadí, znova otoč se a znova balón. Stojíme! Hoši, Honzo, pojď hejbat! Koukej!
Trzyma za ben! Hej! Trzyma! Ruce zase na balón, Kubo, hned! A jdeme, pojď! Netuž zase, připrav se, zase znova, pojď! Kubo, nestuj, nestuj, pojď, pojď! Pojď sami, a vyjeď, vyjeď, sám to udělej, sám to udělej, do brány! Pojď, Filo, dobré, ano, ještě Filo! Dobře to bylo, dobře. Tak. Samý kupon, pravá obrana, jo? Dobře to bylo, pojď. Neboj se, musíš tam dobrát. Lukáši, hraj! Anetko! Nejraději, jak to! Šimo, pojď! Ruce neoslavujte, kam jdeš Lukáši, znova na balón, hned, pojď. Máro, pojď hrát fotbal, tady nemusíš stát, tam je fotbal. Peťu! Samíku, jo? Jak jsme po zemi došli, jo? Peťu, Peťu! Pojď, Matěj, svůj balón, pojď, Matěj, zabojuj! Ano, a pojď! Dobře, Luka, ještě, nenej ho, nenej ho, tak, a vyjeď, vyjeď, pojď, pojď, pojď! Pojď! Honzo, pojď dál! Hej! Lukáši, střídáš, jo? Lukáši, střídáme. Levá obrana, jo? No, no, ale aktivně, pojď, pojď, Kubo, pojď taky. Jedou, jedou. Dobře, jak jsme, pojď Danieli. Nevadí, Ráďo, nevadí. Oči, kde je, koukáte. Kluci, kde je pravý útok, jo. A Lukáno, pojď hned, jo? Na balon, pojď, pojď. Nabojuj! Nabojuj! Pojď, Vojto! Vedíme! Ráďo, výborně! Výborně! To byl tvůj gol, vlastně si s Kubou. Hezky jsi to vymyslel. Kubo taky hezky. Tak a znovu Lukáno, pojď už. Pojď, Paťu, máš tu chvíli, máš tu chvíli. Výborně, Ráďo, zase, výborně. Kubo, dobrý. Jo? Tak pojď ještě minutku, pojď hrát, maky, pojď. Doma. Pojď to, pojď. Tak, Kubo, pojď teda, pojď. Dobrý. Co jsi dál, vy? Slyšme se napředu. Jo, tak se napij, jo, vem si bundu. Lukáš! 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 Komu, Dejze, odkud přišlo? Hej, a hrát. Ráďo, druhá! Tři.
piciu! Chodź! Dobra, nie będę. Ej! On co tam sobie refon dał, po czym myślisz? Okej! Dobrze, jak ty masz? Racie! Szymule! Samo! Kluci, pojďte ještě, Lukáši, hned na balon, pojďte ještě dát góla, pojď. Ještě pojďte dát góla, pojď. A zaber, zaber, zaber. Zaber ten rádio, zaber, zaber, zaber. Nesmí. Tak, dobře. Lukáši, nepadej pořád. Šimon, dáš pičko! Nemůže ti dát za hráče, Lukáši, nemůže za hráče. Rádio, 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 dobře, sami, sami. Tak, výborně, výborně. Kuba, druhá! Kluci, utáhněte to do tý branky. Nejdi, dostaní to! Ale pojď hejbat. Dobrý. Žík, jak jíme? Žík, že hraješ,